Niskanen projevil zájem o celou vaší kolekci. Jsem zajistil letenky. Do Helsinek přišla kvůli práci? Hey, you don't speak English? No. A okamžitě se zamilovala. Takže byla napsat? V žádném případě. Počkáš, až se ozve sám. Jenže přitažlivého záletníka... Já ho nechci na 10 dní. Já ho chci na celý život. Nebude lehké změnit. Zkrocení zlého muže. Ve čtvrtek ve 22:00 na CS Filmu.